Tady máme něco pro vás, kdo se staráte o své rodiče, kterým už je více let, už nedokážou se o sebe postarat úplně sami. Pardubická Charita na Faře v Mikulovicích na Pardubicku 10. rokem provozuje ambulantní odlehčovací službu. Čas tam tráví hlavně seniori. Zatímco ale dřív museli klienty odmítat, dnes je kapacita naplněná asi na 80%. Podle sociálních pracovníků to může být i tím, že lidé v poslední době kvůli nárůstu cen víc šetří. Reportérka Drahomíra Bačkorová se byla v odlehčovacím centru, které se jmenuje Červánky, podívat. Tak, pane Chvojka, tady si budete chtít sednout? Líbí se mi tady. Tady jsem se úplně změnil oproti tomu, v jakým stavu jsem byl, než jsem sem přišel. 81-letý Josef Chvojka je klientem centra Červánky. Rok. Býval to velmi aktivní senior, jezdil denně na kole až 20 kilometrů, řídil auto, pak se ale jeho zdravotní stav zhoršil, skončil v nemocnici a pak v léčebně dlouhodobě nemocných v Rybitví. V LDNC došli k závěru, že nebudu jezdit na kole. To jako byla pro mě dost velká rána, jak jsem byl uvázaný doma. Já jsem byl jednu chvíli úplně psychicky na dně. Pan Chvojka říká, že bydlí u dcery, ta se o něj kvůli zaměstnání nemůže přes den starat a proto oba využili možnosti denního pobytu právě tady v tomhle odlehčovacím zařízení. Třeba křižovky se luštějí nebo bingo, namáháme mozkový závity. Tady jsem teď nadmíru spokojen. V Mikulovicích se zaměstnanci starají o klienty od 19 let, nejčastěji to jsou ale seniori. Sociální pracovník Jaroslav Havlík mi říká, že hlavně u seniorů nemají ambice, aby třeba člověka na vozíku rozchodili, ale aby klienti zůstali co nejvíc soběstační. Zrovna pan Chvojka, tak tam ten progres je evidentní, je viditelný. A udělala dobře mu vlastně společnost i vrstevníků, že si má s kým popovídat. Samozřejmě k čemuž patří i řekněme rozvoj toho pohybového aparátu. Jinak středisko je otevřené ve všední dny od 7 do 17 hodin a pracovníci Charity se věnují každému klientovi individuálně podle jeho potřeb, což potvrzuje vedoucí služby Jana Komárková. Někdo má pohybové problémy, někomu třeba neslouží paměť, jsou zde lidé, kteří by rádi se u nás třeba vysprchovali, protože doma na to nemají podmínky, už je to pro ně obtížný, takže s tím jim pomáháme. Snažíme se prohlubovat jejich schopnosti, neděláme primárně věci za ně, ale snažíme se je podpořit v tom, aby co nejvíc a nejdýl zůstali soběstační. V Červáncích jsou schopni se postarat až o 15 klientů denně, v tuhle chvíli ale kapacita plná není. Podle Havlíka je možné, že o ní lidi stále nevědí, anebo pečující rodina raději zakomponuje příspěvek na péči do svého rozpočtu a na zaplacení služby jim už nezbydou peníze. Jaroslav Havlík zdůrazňuje, že klient hradí jen konkrétní individuální péči, ne třeba čas, kdy sedí na zahradě nebo u televize a odpočívá. To znamená, když je půl hodiny ve sprše, účtujeme půl hodiny. Když se procházíme 15 minut, účtujeme 15 minut. Klienty do střediska sváží speciálně upravené auto Charity. Doprava je bezplatná. Z Mikulovic Drahomíra Bačkorová, Český rozhlas.